No a je to v hezkým spektru, že máte ty dospělí i ty malí, takže člověk si z toho dětství jak si může pořád čerpat. Ty dospívající už se stávají staršíma než jste vy a ty malí vám pořád připomínají. No a to proto potřebujem na to veľa peniazy a proto robím aj vašu robotu, takže musím aj hrať, aj moderovať. Keďže ja veľmi nerad moderujem, lebo nie som v tom najlepší, ale obdivujem moderátorov, ktorí to vedia. Čiže on je tady v tom problém, protože v Česku, na Slovensku myslím tolik ne, v Česku se říká moderátor úplně každému, i někomu, kdo mluví v baráku sám. No, tak u se říká, že je moderátor. No, ano. A on vlastně by se měl říkat hostitel, to používají Slováci, Češi do dneška moc ne. To Slováci jsou hostitel, v tom přesnější. Tak zvotrelca. No, ale tak je to z té angličtiny, ale moderátor je ten, co řídí diskuzi, to jsou ty, co dělají politický keci. Ano, u nás jsou také všelijaké firemné akcie, kde je moderátor a ten... Príjemný dobrý večer, ako sa máte? No, keď to vidím úplne... Ale my sme proste... sa potkali kdysi na jednej takovej firemnej akcii. Mohol som mať 22 rokov. 23. Kdy? Vtedy. To vypadá, že sme sa potkali pred válkou, nebo co? Áno, bolo to ešte pred vojnou. Ale ja som vtedy bol pozvaný na nejakú firemnú akciu no. A dostal som tu možnosť byť blízko vás, takto. No. Ale mne to přijde, že to není tak dlouho. A vypadal jste hodně jako dneska, akorát jste neměl ty fousy. Tak to jsem mal 23, 24. Jste, možná vypadali líp, ale to zase by se nepatřilo, ale ne, a to mně nepřijde tak dlouho. Dobře, tak mohlo to být. Jste byl jeden z hostů. Ano, tak 12 rokov zpět. No, tak to bych bral. No. Tak tucet roku, no, tak no. To je akurát. No ne, mně přišlo divný, že mně to nepřijde tak dlouho a vy říkáte, že vám bylo 22, jsem si říkal, to se tváří, že mu je 32 a vypadáte na minimálně na 42. Tak ja som 77, no, ročník. 77. Hm. Pamätám sa ako dnes, narodil som sa ako trojročný. Tak to začínam, keď sa ma niekto opýta. Pán Čekovský, povedzte nám, ako to bolo, aké sú vaše začiatky. Tak narodil som sa ako trojročný a tam to končí celé. Fíha. Už se koukají tak ako s despektem na vás, že to je divný. Predstavujú si to. A je v tom nějaký rozdíl třeba, to vždycky mě se taky ptají na Slovensku, jaký je rozdíl v některých věcech v Česku a v některých na Slovensku, na publikum a tak dále. Ale třeba ty rozhovory s bulvárem nebo s novinářem, máte pocit, že jsou na Slovensku trošku jiný než v Česku? Jestli je teda vedete? Mám pocit, že jsou všetci rovnaký. Jo, to mě uklidňuje. Či tak, oni ty novináři stále se pýtají na to, že... Tak čo chystáte nové, pán Čekovský? A dopočuli jsme se, že... Co vás vedlo k tomu být hudebníkem? Ano, a aké to je? Aké byl váš prvý koncert? Aké jste mali zážitok? Čo jste robili, keď jste, dajme tomu, mali prvé Vianoce? Čo byly vaše prvé darčeky? Tak mám takú paušálnu odpoveď, že odpovedám veľmi plynulo a náhodne. Náhodne, ano. Náhodne je najlepšie, lebo tým pádom mám aj kolegu, tuto, ktorý je generátor náhodných slov. Jo. No a ten úplne odpovedá na všetko. A prosím vás, ale ten porod se třeba v té Superstar, tak ono to má svůj, ono to má určitou svoji vážnost, si myslím, protože člověk tam posuzuje lidi, kteří se upřímně snaží, že jo? Jsou tam aj taky, kteří se naozaj úprimně snaží a potom jsou tam taky, kterým by bylo třeba povedať, že keby se až tak nesnažili, možná by to bylo lepší. Lepší. Ano, no a... tak to se musí rozlišovat, ale je tam taková, vždycky si říkám, že se to nesmí podceňovat, že jsou lidi, kteří tam jdou s takovou iluzí, že by se jim mohl splnit sen, nebo mít štěstí, nebo... Jim se splní sen, když jim Habera pově, že nepostupuješ, trebárs, alebo jim pově, no ne, nebylo to zlé, ale jako tak. Pre mě bylo úžasné to, že ty lidi zpívali, dajme tomu, o 3. ráno. Alebo ve 2 ráno. No. Hej? Takže oni nevedeli, kedy ten čas dojde na nich a oni spievajú vtedy, keď sa im povie. Takže to napätie a to ten tlak urobilo z tých ľudí pre mňa veľmi obdivuhodných bojovníkov. No. Lebo to nebolo také jednoduché spievať o 2 ráno. No, no a ešte předtím to čekání tam, že jo? A tak dále. No ne, tak vy sám byste si to skúsil takhle, ne? A co vás vedlo, co vy ste studoval pôvodne? Poľnohospodárskú fakultu. Ne, žartuji. No, ja som mal základnú školu, máte chvíľku? Mám chvíľku, ja vám tady naliju vodu. Ďakujem pekne. No, mal som základná škola v Humennom. Viete, kde je Humenné? To viem dobře. Vojta Dyk o tom spieva. V Humenným. No a potom som nastúpil na cirkevné gymnázium. Vy ste byl na cirkevním? Ale iba chvíľku. Jo. Iba půl roka, no rok a půl, tak. A čím se projevovalo, že bylo církevní, jako? Měli jste ráno mši? Ne, nemusel jsem mít žádné prijímačky. Stačilo, že věříte? Ano, věříte? Verím.
velmi veríte. Tak tam bych taky šel v komunismu, kdyby to bylo. A věřil bych i v sebe, že to gymnázium nebo školu udělám. Tak já jsem tam mal první pol rok, jsem mal úžasný úspěch, lebo tam nebylo třeba ještě matematiku nějak velmi. Zdraví. Na církevní gympl. Na církevní gympl. Nebo to byla základní škola, ne gympl. Na gympl, potom ho... Já večerní, tam my jsme dřeli. Potom ho vyhodili. Mě taky, ale z toho propracující. My jsme jak dřeli jak bezvěrci. Já jsem mal z matiky nějaký problém, jinak jsem mal samé jednotky. No tak počkejte, co jste tam měli za předměty v tom církevním. Tak ráno jsem měl ráno omšu. Omšu, no, jsem říkal, to začínal omší. No. Omši tam, to je fajn, to se zahrálo, omše. Pak jsem šel do školy, dostal jsem zo pár výborných známek, hlavně z programovania a z matematiky, tam jsem úplně pohorel, ale robil jsem všetko preto, aby jsem vedel aspoň opísať. Ano. No. Tak jsem opisoval do rok a pol. Druhý rok, tak prvý pol rok druhého ročníka mi bylo oznámené, že... Tak jsem nastoupil na konzervatorium, lebo jsem čakal na to, kým otvoria odbor hudobno dramatický. Aha, on to prvou odvírali, jo. Otvárali ho, lebo sa muselo čakať. Každý druhý rok sa otváral. Jo, takhle. No, to bolo. Veľmi som dlho čakal. No a tak tam ste sa prihlásil? Tam som sa prihlásil, zrazu som išiel na herectvo plus hudobný predmet, klavír a všetko to. A zistil som, že ja vlastne môžem si z toho veľkého spektra zobrať všetko a urobiť vlastne to, že v prvom ročníku na konci som robil do predstavenia zo života hmyzu Karla Čapka hudbu a urobili sme z toho muzikál a zisťoval som, že hudba v divadle je veľmi dôležitá. Mm. A keď sedím v divadle a pozerám sa na nejaké predstavenie a nie je tam hudba, sú aj takí autori, ktorí nedávajú hudbu do predstavenia, ale ja takých nepoznám veľa, ale jedného som poznal a je to veľmi smutné predstavenie potom. To vôbec, ja som vlastne prešiel do muzikálu z činohry, pretože činohra je nudná. To je radši, to činohra. Činohře sedějí, ty herci mudrujou a nezazní tam hudba nebo málo. Muzikál je zábavný už, protože tam je plno holek, tanečnic, tam je úplně jiný život zákulisí. Úplně a hlavně... A někdy se vám ani nechce na jeviště, bo jste jako spokojený tam vzadu. A je to, když tam je ještě bufet. No když je tam bufet, nádherný. A když mají tresku a rožok. No a vlastně jste roztomilej tím, jak vám to nejde, ty holky se tak chichotají, než to v té činohře jsou všichni zatěžkaní a jdou na ten výkon, tak natvrdo. V hledišti je taky divná atmosféra, tam se rozsvítí, tak některý dělají, že se jako probudili právě. Takže já jsem velký příznivec muzikálu a lehkých můst, hlavně ať je tam kampeny a trošku jako život. Kapela, keď je tam? Kapela je základ. No ale vy jste... se pustil do muziky, ale přitom jste jako působil jako herec taky a moderoval a všechno dělal dál. No, moderování mi skôr nešlo, ale skôr jsem se objavil v nějakých filmových, televizních, všelijakých projektoch, kde jsem zjistil. Jste hrál ve filmu, jo? Ano, teraz jsem hrál v posledním filme, kde jsem mal tu čest hrát aj s pánom Suchánkom, který to režíroval. Ano, to je jeho film. No, ten úspěšný film se volá Večírek. Večírek. No, tak tam jsem mal tu čest natáčet s úplně s perfektnou áčkovou zostavou hercov a musím se přiznat, že závidím jim. Jo. No, já bych to nedělal asi už. Že to filmování vás... Filmování je velmi těžká práce. Strašná. Nesnáším taky. A nebo jsem hlavná postava, proto to bylo tak těžké. Na to se furt opakuje, to je jako... A ještě raz, pan Langmajer, ještě raz. No, to je něco pekelného. A pak je to čím dál horší. Teď začnou přemýšlet, proč je to čím dál horší. No, protože to furt opakuje všechno. Nebo opakovaně nie je matka moudrosti, opakovaně je... No. No, to je pro ty, co to nedají na poprvé. Ale vy to třeba dáte, ale zkazí to zvukař nebo kameraman řekne, a tam měl kus skříně. A vy kvůli tomu to musíte dělat znova, že? No a to je v hudbě. Pak máme červen. Červené. Tam no vy máte už... kalendář jako všichni July a June a takový. To mají Angličani, Američani, všichni vy taky, no. A my jsme si udělali svůj. Ale vy jste tu mali prezidentov zo Slovenska, obi dvoch, keď ještě neboli prezidentami, tak já bych si přijal, aby som nebol prezident, trebárs, keď som už tu. No ale počkejte, to není taková senda. S tím kalendářem, to je moc dobrý, protože někdo může se zeptat, kdy jste se narodil a ta slečna vám řekne, já jsem Květnová. A to je vaše jméno? No to je jedno, Marie Květnová. Ale zkuste to ve slovenštině. Já jsem Májová. No. A co bude říkat, že z července, Julajová nebo co? A já řeknu, aha, to je vaše rodné jméno, nebo vdaná, nebo co, Julajová. No, otec se volá Julius, tak Julová. No. Jo. No.
Oni sa tam presadia inak. Oni sa tam presadia a nakoniec, ja ich tam potom idem navštíviť do tej Bratislavy, ideme niekam von a ja sa tak teším, keď vidím tu tom spätnom zrkadle už Bratislavu, jak sa mi stráca a ja idem do toho Zvolena, pokiaľ ide diaľnica a zo Zvolena už diaľnica nie je, lebo tiež sa to nestihlo. A to my tady máme kus dálnice, kterou plánujeme asi 40 let, ale už jsme z toho tak nervózní, že ji možná ani nepostavíme. Hmm. No, ale to tak je, ale na druhou stranu, ne, vždycky Slováci sami to říkají, to je východňár a zase oni říkají, prosím tě o to, oni se jeden z Bratislavy a tak dále, ale no. Myslíte si, že tam opravdu něco na tom je? Jsou to predsudky, odkedy je internet, odkedy je FaceTime, tak je jedno, kde jste. No. A keď je někdo z úvodzovkách, tak je takovej, hoci kde, aj v Košiciach, aj v Bratislave. Takže ja... Ale jako vizuálně je to prohra, protože každý vypadá úplně jinak. Ale to se ani tak to čeká. Já myslím, že to ani není prohra. My jsme si to hezky rozdělili s mým bývalým mužem, že holčička je celý on a chlapeček je celý já. Ne, to ne, ne tak to že jsou to máme děti, že jo, taky jistě milujete, ale že to je smůla, když už člověk má dvojčata, že vypadá, že se rodili jako každý sám, no. Myslíte? No je to škoda, no takové řeknu, já mám dvojčata a oni ten kecá, se podívají, jak vypadá. Víte, že by mě to třeba nikdo nevěřil nebo tak, no bych se bál já. No já jsem teda dost makala na tom, abych je aspoň podobně oblékala, byť jsem na začátku říkala, že to dělat nebudu, aby vypadali, že k sobě patřej. Ne, to o tom nepochybuji, tak to musel být zápřah dvojčata. A chlapeček a holčička, to zase bylo o to komplikovanější. Proč říkáte byl, on pořád je. No tak už jsou trošku odrostlejší, ne? Trošku, no. No, a, no jako zase se tak tady neholedbejte, ekologové to nemají rádi. Že rodíme děti? No, ty říkají do dvou. Ekologové? Já proto přestal mít děti. Jakože zamořujou? No. Ale v tom případě jste hodně neekologický, ne? No já jsem teď ekologický, já už děti nemám, protože jsem jako ekolog a oni říkají, že to zaflákáme tu planetu a říkají, že dvě děti, no. A já dělám, že tak to jsou z minulosti, ale dneska už žádný děti jako... Já už se přiznám, že jsem taky skončila. Jo. Že jsem si uvědomila, že mám teď momentálně víc dětí než rolí a já bych ráda ten poměr nějak jako otočila. No tak máte dost dětí, tak tolik rolí jako mít najednou taky nejde. Protože ty se furt překvapuje, ty přechozený, tam se něco kiksne. Mm. Oni jak spolu furt chodí, poješ na rande a takový a je to. A pak se vezmou, něco se tam stane a ten byl za půl roku pryč. A koukal jsem u vás taky, 9 let, nebo jak dlouho jste spolu chodili, že jo? A pak se to nějak, že jo? Ne, tak myslíte si, že se to dá takhle přechodit? Jo? Jste taková zapšklá trošku. Ne, já teď přemýšlím a teď jsem si vzpomněla na mýho kamaráda Krištofa Hátka, který u vás byl a taky z toho vybrusil tím, že dělal tak si říkám, že jsou takové otázky. Ale Krištof Hátek už 3 roky neřekl nic jiného, já nevím, jestli to ví. Ale pořád je to oblíbený a skvělý herec. Ne, ale tak to si se píšete protokol se vším všudy a... Do toho už nás ne. Tak, pozor, tak vašemu nejmladšímu dítěti kolik? Jsou jí. Zase. My maminky, jak mluvíme v tom plurálu, to počítáme i na ty měsíce a dny, tak já to teď přepočítávám, jo, ale bude jí 3,5. 3,5. Ne, čím je otázka základnější, jednodušší, tím díl jako trvá, než vy zvolíte tu odpověď. Vždycky vás to tak zarazí. Já od vás čekám asi nějakou záludnost, tak to hrozně jako špekuluju. Jo? A nemám tady teď momentálně žádnou učební pomůcku, abych si pomohla spočítala. No, ne, to takhle nerozmluvíte. Já se ptám, kolik je vašemu dítěti, aby mýmu dítěti? No já mám 3, tak nevím, který jste zrovna ne, tak, ale já jsem se teď ptal, kolik je nejmladšímu 3. Nejmladšímu třeba. To, jestli můžete ohrozit jeho výchovu tímhletím. Ne, můžete. Naopak bych řekla, že to má jenom pozitivní vliv, protože maminka, která je příjemná, uvolněná, tak jo, to. Vytváří jenom pozitivní vibrace. Pozitivní vibrace a musí trefit jako do pelíšku a... Je to ne, pak jsem edukativní, protože ty ukolíbavky zpívá ona mě a ne já jí, no. Takže... Ale počkejte, a dvojčata jsou teda 13-letý? 13-letý. Jo. To je škoda, že tady nemáme fotky těch dvojčat, protože já bych se rád podíval, jak se o sebe výrazně liší. Ale tady jsou 13-letý, to máte takový předpubertální teďko, že jo? Já bych to slovo před ani nepoužíval. Tady je máme, aha, tak podívejte, tak nám ukažte. Ty budou moc rádi. Ty já tam poznám vás teda, ano. Tohle je ta nejmenší. No ne, tak tohle, to jako říká dvojčata, je výsměch, opravdu. To jako nevyšlo úplně, no. Jako jsou vám podobný, vám, ale sobě ne. Oni mu Bůh ví, jestli, když se jednou třeba potká, jestli se nebudou považovat za cizí lidi jednou. A malá?
To je podobná komu? Teď jsem zvědavá, co řeknete. A ona má jinýho tatínka, ne? Ano. Jo. No tak to v tom máme guláš už dvakrát takový. Genetický rozbor. Ale ne. Jsou všichni moje, všechny je moc ne, jsou krásný všechny děti, ale podobně. To je zdravý, mají hrozně rádi, když jsou středem pozornosti, tak to užívají. No, to proto taky děláme tady, no. Ale je to pravda, že teda trošku jsou si podobný jako oči, a tak, ale že jsou to dvojčata, to bych nevěřil. O 8 minut jste říkala, nebo kolik? Já jako opravdu jsem byla při tom, jo. Já vím, že v některých fázích je otec už nejistý, ale v tomhletom jsem byla trošku znejistěná i já. Že jsou vaše ty děti, to nikdo nespochybňuje. 100%, 100%. To se u ženy, u matky nikdy nespochybňuje, ale já si to dost živě ještě pamatuju, když přicházeli na svět, takže jo. A vy jste říkala 8 minut? 9 minut mezi nimi. Ale vy jste to věděla, že budete mít dvojčata? Ano. No to se vědělo už tenkrát, ne? To myslím si, že věděl leckdo, kdo viděl moje břicho a i ten pocit, který jsem měla. No neříkejte, jsou ženy, které mají ohromný břicho, pak mají velmi malý miminko. A jedno. Oni byli velmi malinký, když se narodili. No tady jsou dva na to chudáci tam. Ale rychle to dohonili. No. A vy jste měla nějakou asistentku ze začátku, když se narodili na pomoc s nima? Ne. Ne, všechno sama. Ano. Jo, to bych nemohl já. Ne. Já víc jak jedno dítě neutáhnu. Jako kojence. No ale možná díky tomu jsem potom přišla k té výuce těch zlomků, no. No. Jo, je to. Vy si občas dáte zlomky bez dětí? Ano. Občas si to zopakuju. Jo. No ne, ale tak když si dvě děti byl ohromný zápřah, tak 13 let to není zas tak hrozný. Já myslím, že kdysi. Moje prababička tam měla 14 dětí. Ano. A to neexistovaly žádné vymoženosti jako ty. Já vím, ale to papírové plynky, ani já vím. Mlíka a podobný. Takže to byl opravdu zápřah. Tohle to si myslím, že už. Tak já sám jsem z pěti dětí. No. A my jsme byli na bavlně, myslím, pleny. Se vyvařovalo, pralo, se škrabávalo. No tak ta rodina žila tím, aby přežila. No tak to je takový základní lidský element. A podívejte se. No. No, co z toho? No. A dneska tady takovýhle, vy máte dvojčata, ani si nejsou podobný. Kam ta doba spěje? Kam ta doba spěje? Prosím vás. Já rodím originály. Ne, ale jako radu děvčatů. Já budu bezdomovec, až půjdu odsaď. To má šanci na virál, tahle rada. To jste si pomohla s tou vaší strategií. To já nebudu a Krištof mi poradil a tohle. Jdi na randale, umí si ho. No to. To tady ještě, to jsem tu ještě neslyšel. Tak na zlomky. Na zlomky. Já se napiju. No, dneska se rychle dostaňte domů. Myslím, že to budou kvadratický rovnice dneska večer. No, ale tak to se vám povedlo teda. To jste si furt dávala pozor. Takhle to je, kdybyste byla spontánní, otevřená, upřímná. Ne, vy jste spekulovala, kalkulovala, pak jste to všechno prosrala. Ono to působilo i depresivně. Přišla modelka, ona sotva šla, že jo? A teď na té kostře viselo to oblečení, tak to nebylo dobrý. Takový ramínko, no. Ramínko. Ale prosím vás, a byla jste někdy na takovém tom soustředění těch míst? To byl vždycky takový trošku můj sen, že bych tam zajel s děvčaty si zahrát ten volejbal ve vodě. Jo. No byla, ale to byla, už je 7 let zpátky. To už. No to je jedno. No, tak mě by to zajímalo, jestli o tom nemám falešnou představu, protože já jsem si vždycky říkal, oni tam vždycky vidím fotky, soustředění, adeptek a vždycky je tam plno chlapů. Jo. Tam jsou ty holky vyfocené, jak jsou to a kolem v různých místech stojí a i v křoví. Tak oni se vždycky nachomejtnou, že jo? No a to je, že je fotograf, a tohle je manažer fotografa, a manažer nafukovacích matraček a nevím. A tak tam jako obejdu, jo, ale tak jsem si vždycky říkal, abych tam jel, ale na druhou stranu já nemám představu, třeba tak ráno se jde do vody, ne, po snídani. Ono to je 7 let a tak. No to jo, si už nepamatujete? No ne, no. Vy si nepamatujete, co jsem se. To mám radost, tak, teda, tak že jako jste takhle v dezolátní stavu. To ne, tak, to, tak dobře, já. Tak budem to brát vážně teda. No, ne, tak mě zajímá ten tábor, to soustředění, že jo? To soustředění, tak záleží, tak my jsme měli třeba tuzemský, kdy jsme měli vlastně tady, nebo zahraniční. No tak že vezmeme český, ať jsme z toho horší, úplně na to lepší. Tak český, tak to jsme byli na hotelu a připravovali jsme se, co budeme jako říkat a takový.
No, čekajte, připravovali. Jste byla na hotelu a v pokoji vás bylo několik. Po dvou, no. Po dvou. Po dvou. No a tam vlastně přišel někdo vám říct, co budete říkat? No to no jsem vlastně opět já. Jak by se mělo chodit a tak, ne teda no úplně do díry. To bych vám taky mohl říct, no. Jak chodit. No, jak, do díry bych, ale. Ne, a my bych se já celá rozdivočela. Vy jste tam nebyla náhodou tenkrát, ne, ale dal, viděla jsem to několikrát. To viděl každý. To je vrchol mý kariéry, ale počkejte, tak oni vám třeba říkali na pokoji, jak chodit a trénovali jste to na pokoji. No, v sálku. V sálku jsme to trénovali. V sálku. V sálku? Sálek. Jo, v sále, jako v sálku. No. Jo, v sálku? Aby jsme se tam vešli. V sálku? Já vůbec nevím. Není český slovo. V sále. V sálku, tak byl malej. Já vím, já jsem nikdy neslyšel. Sálku? V sálku, no. Sálek a sálek. Sálek, sálek. Šálek. A já taky vím, jsme já měli. Neříkej, nedělejte na mě šálek tady. Jak na demena. To jsme zkoušeli v sálku, no v malém sále, ve velkém sále, v sálku jsem ještě nikdy neslyšel. No. No a pak jste byli ve velesále teda. Chytáte se, vy jste dobré. Díky! No a tak to bylo v Česku, to bylo v hotelu, jak dlouho jste byli v tom hotelu? Týden třeba. Týden. No. Třeba. Jak třeba? Říkám 7 let. Jsi to nepamatuje. Prosím, tak já jsem jak teda rybička Dory. Já zapomínám strašně rychle. Cože jste? Rybička Dory. Jo, já slyšel, já jsem babička Dory. Rybička z hledá se Nemo. Já Nemo, aha. No, to je jedno. No tak tyhle věci já tak nesledoval. Za mě byl spíš křižník Potěmky na dále. Ale nepočkejte, tak to bylo české. A pak když jste jela na tu světovou, tak tam jste byli kde? Tak to jsme byli v Číně, na ostrově Sanya. Sanya. To je jedno, nikdo nevíme, kde to je. Jen aby to nebylo jak s tím sálkem. Jakože. No tak jo. No a to vy jsem máte totiž něco s výslovností, to dáme jo, do pořádku. No. Elfo. A teď ale ten jazyk trošku do toho, takže vám chvíli má. Já nejde mám měkký L totiž. No nejen L, tam ty písmena jsou někde jako. Tam se to plete. To vyčistíme. Je to takový malinko, jako ten jazyk takhle se nepoužívá úplně, jak vy ho používáte. To si pak probereme. Já se to musím ještě naučit, no. No, ne, a počkejte, to bylo v Číně na tom ostrově, co nevíme, jak, kde to je stejně. A tam byli Číňani teda? Jo, yes. Hodně, no. A co oni do toho, jako, co oni tomu rozumějí? Tak oni to úplně milovali. No, že to milovali, to věřím, ale oni jako říkali, jak máte chodit, nebo co? Ne, tak oni spíš tak koukali, no. Koukali, zase. To věřím. Stáli čuměli takhle vysoký, ne? No. Jo. Jo, nás tam bylo vlastně 160. Vás bylo 160? Ze všech zemí. Byl plný ostrov, ne? No, v podstatě. A jak dlouho jste tam byli? Měsíc. Měsíc nás tam takhle to, no. A celý měsíc oni stáli a koukali? Občas se i jako trošku pohli, nebo tak. Občas se i pohli. Trošku pohli. Ne, já, tak vy říkáte, tam stáli, já nevím, tak chodili normálně. No dobře, a proč tam byli, co dělali, jako, nebo co vám říkali, nebo je tam jenom oni se chodili koukat, tak oni strašně milovali tu soutěž jako krásy. No to chápu, já taky mám strašně rád tu soutěž a tím, krásy. Že vlastně jsme to dělali u nich jako v zemi, tak tak tam byli tak oni tam z té země, taky, no to vím, no. Ale počkejte, tak jste na ostrově, vy říkáte, tam je třeba 150 Číňanů, jste říkala, nebo kolik? A teďko mě zajímá, co dělali tam 150 Číňanů, no, já jsem říkala 150 stojí holek. Jo, 150, a kolik Číňanů tam bylo? Ten zbytek byl. Číňaní. No kolik byl ten zbytek? Já nevím, kolik tam je lidí. Já no tak byl tam houf nebo dva? Nebo tak 3 houfy. Dva sálky. 3 houfy, 2 sálky, čili 240 Číňanů. Jo, nějak tak, no. No ne, tak vás bylo 150 holek, asi teda 2 houfky do 2 sálků Číňanů. A co dělali? Vy jste tam chodili, jako trénovali, jak budete chodit? Nebo co jste dělali vy? Jste chodili po pláži někde? Byla tam voda? Jo. To byl ostrov, jste říkala. No,
Jo, byla tam voda, no. No, takže vy jste třeba... Tak třeba bylo grilování jeden večer, no. Ale bylo to jenom pro ty kamery. To mě strašně štvalo. No dobře, ale to je večer grilování pro kamery. Ale tak mě zajímá, ráno v Číně na ostrově, po snídani... Jsem se probudila. No, to jste musela probudit. A kdybyste se neprobudila, tak byste se nemohla zúčastnit. Přesně. No, ale tak jste se probudila, napapala a teď mě to teprve zajímá. A pak začalo nacvičování. Začalo nacvičování. Mm-hmm. To bylo v nějaký tělocvičně nebo ve velesále? Ve velesále to bylo. To byl velesál, vedle sálku byl velesál. Mm-hmm. Tam jste nacvičovali. A tam šlo všech 150? Jo. A to ved nějaký Číňan, říkal, pojďte ne, tudy? Ne. To byli z tý... Briti. Britové. Mm. Aha. Ty vám říkali, jako kam máte jít. A ty Číňani běhali okolo, jako, nebo co tam dělali? Tady nebyli. Nevím, třeba tady zrovna nebyli, no. Tady nebyli. Takže žádný byste, houf, nic, dobrý. Tady jste nacvičovali a když jste skončili, to bylo před obědem, ne? Tak jo. Ty jak Michaela s těma dětma, hele. Ne, tak záleželo. Nepřemýšlej, sázej to tam. Tak záleželo, no. Někdy před, někdy po. Jak před? Po obědě. Jo, že skončil ten nácvik po obědě. Po obědě cvičit, jo? No to bylo jen takový chození. Aha, no. No. To bylo po obědě. A my jsme vlastně tam pořád jako nacvičovali na ten finálový večer. Na ten večer, ano, promenádu. No. No. A když jste a celý teda... měsíc jsme to dělali, tohle. Já vím, no ona teďko jí zakázali, teď jí zase obnovili nebo co. No dobře, ale mě zajímá, kdy poprvé za ten den jako skončilo to pracovní? Večer. Večer. Večer, no, ale tak... To jste jako mohli se procházet po ostrově a všude byli ty Číňani a koukali se na vás. Jo, ale já jsem takový domácí jako typ, hodně línej, takže já byla na pokoji. Co jsem dívala na ty Číňany z okna? Jo, já, A oni tam směli volně, nebo to byly nějaký vybraný? Ale oni tam jich tolik nebylo na tom hotelu. No dva sálky jste říkala. Jo, tak to se tak rozprsklo. A to byli jenom Číňani z hotelu, jako já myslel, že tam byli takový ostrovaní ještě, jako... To bylo, když jsme vyšli ven třeba někam. No to jsem myslel. Jo. Když jste byli venku na tom ostrově. No tak to byli všude. No to jsem myslel. No ale nespočet. Houfů, hodně, hodně. Houfů, no. Jako plný ostrov Číňanů. No, tak. Čili vy, když jste vyšli ven, tak jich tam bylo hodně. No, tak. Jo, tak... No. No a pak byla ta soutěž, ta proběhla tam. Mhm. No, a nic. A nic, jo. A nic, no. Ale bylo to super. Jo? Jo. No, tam jste byla měsíc. A pak jste se vrátila teda. Je? Tak ta kočička, kdybyste ji chtěla vzít ven, musíte počítat s tím, že se může stát, že přiletí jestřáb a vezme si ji. Tak proto je doma, takže ještě, že tam je. No a ten kocour má jiný úskalí, to víte, jaký, když to označkuje a to. Jsme střídali koberec pod. Já mám kočku, no. To je no, v poho. No. No ne, ale tak a vy věnujete veškerou péči, tak s ní musíte jít taky ven, ne? To jsme zkoušeli. A neúspěšně. No. Jak neúspěšně? No nechce moc do toho vodítka. Ona je totiž...